Puška pro přesnou střelbu a tlumiče. Jde taková věc dohromady? No určitě jde. V tomto případě tady mám dokonce nejenom tlumič jako takovej, ale celý systém, kde je to tlumič a ústěvá brzda od firmy ATEC a je to model Marksman. Já tou ústěvou brzdou, která je nový moderní konstrukce, to si ukážem, nahradím tuhle tu starou, která má tyhle ty opravdu jenom úplně rovný přepážky, takže stará dolů, to je 10-15 let stará konstrukce, ale my jsme přece jenom už trošičku dál, takže pryč s tím a teďka dám tam takovouhle redukcičku. Všimněte si, že na té redukci už je připravená kontramatka a ta ústěvá brzda se po čištění si ji tam vždycky takhle dám, dám ji do té správné polohy a kontramatkou ji dotáhnu. Použiju k tomu takovýhle dva nástroje. I s mýma chromýma rukama, jak vidíte, tak to jde udělat. Kontramatkou ji dotáhnu tak, aby byla přesně tam, kde potřebuju. A teďka můžu střílet buď jenom s tou ústěvou brzdou. Ona má konstrukci, že ty první dvě komory, ty přední, ty jsou hodně skloněný dozadu, takže oni hodně foukají dozadu, ale ta úplně první komora, tak ta fouká víc do boku, takže ona ty plyny, které směřují ke střelci, tak je přece jenom trochu odkloní. Funguje to dobře, tenhle ten podobný systém mám i na jiných brzdách a funguje to. Tak. A buď použiju jenom tu ústěvou brzdu, anebo na ní takhle jednoduše a snadno přidělám ten tlumič. Ten tlumič po střelbě se trošičku rozpálí a teplej vzduch se nad ním mihotá, dělá to miráž a tomu můžu odpomoct takovýmhle obalem. Je to profesionální obal, není to jenom nějaká kordura, ale je to obal, který má samozřejmě i svoje termoizolační vlastnosti a je to obal od firmy Coltec. A takhle, tohleto je 21. století. Buď střílím s tím tlumičem z nějakého důvodu, kdy je to pro mě výhodný, anebo ho prostě jednoduše sundám a střílím bez něj.